Čaute lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO. Před chvílí jsem vydal video z Lure akce, která se konala v Praze a tam jste mohli vidět, že už mám hodně evolvovacích itemů. Teďka mám dnes 7 day streak. Než jsem vyjel ještě z Olomouce do Prahy, tak mi padl upgrade z jednoho pokestopu, který byl v Neředíně. Jestli tam někteří znáte, tak určitě budete vědět. A to byla úplná halus, nikdy jsem u toho pokestopu zatím ještě nebyl, takže jsem byl rád, že mi padl upgrade, protože jsem ho ještě neměl. Od toho upgradeu jsme ještě evolvovali, jsem byl s kamarádama na gyme, chodili jsme po městě, mlátili jsme gymy, pak jsme se byli i projet okolo Olomouce a můžete vidět sami, jak dopadla evoluce Tyranitara. Tak pojď. Pojď mi opa. A Darek. Ty krám. Ty škaredej, je hnusný hrozně. Tyrannosaurus. Ježíš, dělej, neprodlužuj to, ty vole. Pojď mi opa. Ty v... Tak tu... Tak to běž. Jedna z jedné. Hustý. Byl to mazec, mohli si to vidět sami, padl jeden z dvou nejlepších movesetů na Tyranitara, takže jsme byli fakt rádi, musel se nám to trošku vypípat. No, takže to dopadlo takhle, nicméně jsme u pokestopu, mám 7 day streak, jsem na VŠE, tak pojďme. Chybí mi poslední sandstone, tak uvidíme, co padne. Sandstone! Lol, nice, takže už bude brzy video, kde budeme evolovat všechny tyto pokémony přes tyhle itemy. Super, jsem rád, že nepodl Metal Cloud, protože těch mám asi 5 a v tom případě mám všechny, které už potřebujeme, takže brzy bude video z evolování těchto pokémonů. Ještě chytneme Slowpoke a vyrážíme dál. Super, jsem fakt hrozně rád. Brzy tě těšte na to video, protože to bude nářez. A i některý třeba Powerupnem, hodně se těším na Scizora a Slowkinga, takže to bude fakt nářez. Nicméně, chytl jsem Slowpoke, na kterým mám dostatek candy a já vyrážím dál. Užijte si epizodu a pokračujeme. Nacházím se na Karlovým náměstí, kde je tentokrát spavner Janmi. Já už jsem ji jednou halouzácky chytil na Davidské. Nicméně teďka tady máme Sudoura u pokestopu, ještě zatočíme. Pokestopem Duf a vůbec nevím, který to tady je, ale to se dá dělat. A chytnem si teda Sudoura, toho už párkrát mám, ale vezmem ho přece jenom, je to desítkovej Pokémon a dáme mu na nabery. Tady taky uvidíte ten nový efekt, co teďka u těch Pokémonů je. Už jsme to viděli s Pineapkou, anebo s Traberkou, když jsme byli na Chodovské tvrzi. Přece jenom candy na Sudoura sebou hodit, když budu někdy nějakýho upovat. A to byl celkem jednoduchý catch na Great Ball. Kouknem, jaký je. Pretty decent, tak to už myslím, že dávám nějakého lepšího. Tak toho transfernem pryč. A kouknem do nearbye. A dívejte, tady u tohohle pokestopu rovnou dvě Janmi. Takže jdeme tam a uvidíme se u tohohle pokestopu. Pokestopu, tam vzadu se nachází ty pokestopy, tady je jeden a tam je druhý. A už tady mám tu Janmu, objevily se mě obě dvě, když jsem nepřešel cestu ještě. Tak zkusíme 302, to mělo být v pohodě chytitelný, ale je celkem daleko. Tak už se musím zasnažit víc s tím curveballem, OK, tak pojď. Teďka na mě zautočila dokonce, to není dobrý. Tak, teď už by se to mohlo povíst. Dost tady jezdí auta, takže teďka nepůjdu chvilku slyšet. Máme Janmu, super. Battling Ghost je, takže co se dá dělat. A
tu prodám a ještě se mi tady ukázala druhá, ale teď jsem klikl na Chimchova, tak uvidím, jestli se mi tady ukáže nebo ne. Protože předtím, když jsem semka došel k té cestě, tak tady byly obě, ale nechtěl jsem, aby mě nebylo slyšet, když jsou ty auta. Nice, už máme tu další, musíme to stihnout, než tam skočí zelená. A taky nic moc, 382, tak ji rychle vezmem. Nice. Hlavně doufám, že se chytne hned na poprvé. A už to zase jede, a Jan mu nemáme. Tak teď už by se to mohlo povést. Pojď, nice, máme i tu druhou Janmu. Takže super. Kdyby někdo chtěl, tak Karlovo náměstí, když vystoupíte z tramvaje, tak kousek dojít tady k tomuhle a máte je tady. Ona je celkem vzácná, moc často se neobjevuje, jsem rád, že tady má spavner, aspoň si ji můžu chytit víckrát než jednu, ale tyhle jsou špatný, mám tam lepší, takže tuhle prodám. Ještě zkusím, jestli dosáhnu na ten pokestop, nedosáhnu. Tak jo, vyrážím dál, Karlovo náměstí Jan má a jdeme se kouknout někam dál. Právě jsem u gymu Statue on the Wall a někdo tady zrovna zvedal a přidal se tam jako žlutej. Tam ještě nahoře to můžete vidět a já teďka jdu to taky zvednout a jdu se tam přidat, tak se koukneme, koho tady máme, Espeon, Raidon, Gyarados a Gyarados. OK, tak jdeme na to. May level, je to tady na národní třídě metru, takže když tak budete vědět, kde to je. A ještě jsme to neapovali s Dragonitem, který bych dneska chtěl evolvnout, takže si určitě počkejte, v dnešním díle evolujeme Dratiniho na Dragonaira a Dragonite. Úplně se na to těším, bude to poprvé, takže to bude nářez. Tak jo, pokračujeme dál. Už jsem se zpátky na chodově tady pod tím gymem, který můžete moc dobře znát z dřívějších epizod. A jsou tady dva Magikarpové a Mantine, takže ty jsou pro nás prioritou teďka. Žádného shinyho jsem ještě nepotkal. Máte fakt štěstí víc, že jste už toho potkali. Jestli někdo určitě máte, tak pošlete mi ho třeba do komentářů na Facebooku. Pod nějaký status tam dávám. To fakt nářez. Už jsem viděl shiny Gyaradose v gymech. A je to brutální. Těším se, až budou shiny ve hře úplně všichni. To bude pak hodně velká vzácnota, až někdo něco takového bude mít. Tak, tenhle Magikarp je špatný, takže toho prodám. A tady mám, jo, dva v sobě jsou dokonce, OK. Tak, všem ještě dávám Pineapple Berry, přece jenom mám přes 30 Pineapple Berry, takže ještě nemusím nějak extra šetřit. Kdybych potkal něco vzácnějšího, tak tam stejně tu Pineapple Berryčku ještě budu mít. A teďka chci nachytat co nejvíc Magikarp Candy za ten event, abych potom mohl evoluovat ty Gyaradose jak na páse. Tak, tenhle jaký 105, pretty decent, takže taky nic moc, to taky prodám. Ještě další kapr a pak se vrhneme na Mantina. Taky není shiny, škoda. Tak, lup. Přece jenom teďka, když chytnu ty tři Magikarpy přes Pineapple, tak mám rovnou 21 candy na Gyaradose, což je jako hustý. Tak, gotcha, super. Tak, a ještě Mantina, potom je tam Wooper a Natu, ale těch už mám hrozně moc, takže to většinou chytám jen když můžu. Tenhle Mantine je 137 jenom, tak to dám normální pokeball, to by s tím neměl mít vůbec problém. Nicméně teďka už pojedu na kolej a tam si otevřeme balíček od jednoho fanouška, který mi poslal. Měly by to být nálepky do toho kolektového alba, ale ten balíček je nějaký moc velký, takže nevím, co tam všechno dal.
A ještě si evolujeme toho Dragonite konečně, který už slibuju hodně dlouho. Tak jo, já jsem tady vychytal to nejdůležitější, jestli čekáním na bus si chytnu i to ostatní a vyrážíme na kolej. Už jsem dorazil na kolej a jdeme teda na to, jdeme si otevřít tady tenhle velký balíček a potom evolnuji toho Dragonite, jsem napjatej na oboje dvoje. Mám tady na to univerzální kartu, kterou jsem dostal na Vánoce, tak se do toho nějak probojujem a uvidíme, co tam teda bude, protože klučina mi psal, že tam budou nějaký nálepky a tak a je to celkem velký, tak se na to jdeme podívat. Tak, už jsem se do toho nějak dostal, byla tam tuna izolepy, ale jelikož na kolej nemám nůžky, tak jsem si s tou kartou poradil. A jdem teda na to. Wow. OK. Tak. Mám tady celý originální balíček nějakého velkého packu 20 nálepek. Tak teď nevím, jestli to... To si děláš srandu. To si děláš srandu. Lidi, tady je jeden, tady je druhý a tady je třetí, ve kterým jako je toho míň, ale to je plný balíčku, plných zavdělaných balíčků. Tady asi budou ty nejspíš, co jsme si říkali, what the hell, jo, tam jsou ty, který říkal, že mi pošle, přímo ty stříbrný některý, na kterých jsme si říkali, že nemám. Ty jsou tady. Jinak je tady úplná tuna. Ježišmarja, to jsi přehnal, kámo. Tady je normálně, koukejte na to, plno těch zabalených ještě kartiček. Ah, ty bláho, tak to je nářez, to jsem fakt nečekal. Děkuju moc, tady je další úplně plná ta krabička. On říkal, že mi chce nějaký poslat jako zadělaný, ale jakože já jsem myslel dva, že to budou taky ty malinký, které se kupovaly v té trafice, ale to je plný. Celá krabička. OK, tak jo. Tak to jsem vážně nečekal. Děkuju moc. Žádný popis tady k tomu není, ale děkuju moc, Milane, děkuju moc. Moc si toho vážím, protože toto je nářez, hele. To ti hlavně ještě napíšu, jestli náhodou... Ježišmarjo. Dobrý, tak jo. V tom případě tyhle nálepky určitě v nějakém videu dáme nějaký samostatný a třeba v timelapsu budeme otvírat a třeba díky tady těmto dvou obřím krabičkám, nebo obřím na to, jaký jsou ty kartičky, tak to třeba to album zaplníme celý. Tak jo, to je nářez. To je nářez a teď se teda vrhneme, nebo se ještě podíváme tady na ty stříbrné v rychlosti. Jo, tady jenom na ukázku vám ukážu nějaký. Tady je třeba Squirtle, stříbrnej, potom je tady Ash. To jsou nějaký, který tam ještě nemám. A jo, to určitě, tyhle krabičky určitě uvidíte ještě v nějakým dalším videu. A teď se teda vrhneme na toho Dragonite. Ještě rozdechám vám ten balíček, co přišel, je to fakt nářez. Nicméně máme tady teda toho Dratiniho a jdeme poprvé úplně evolvnout až na Dragonite. Dragonite ještě nemám v Pokédexu, takže to bude i jeden zápis do Pokédexu. Lucky Egg to zapínat nebudu, to zase není nějak extra hodně věcí na to, abych používal Lucky Egg. Nicméně mám tady teda dva Dratiniáky, jeden je 84 nebo 87% IV a druhý je 91% IV, takže určitě půjdu do tohohle, nějaký Dragonite už mám, nicméně tu evoluci jsem už dlouho chtěl udělat takhle celou někdy, takže tenhle Dratini je jasný, ten půjde s náma na ten Evolve. Už mám 173 candy, mám nachozeno 215 km s Dragonitem, jedním, který mám na body. Vůbec jsem netušil, že s tím natočím tolik, nicméně čas ubíhal a candy a kilometry s Dragonitem přibývaly. Tak jo, jdeme teda na to, Dratini 91% IV na Dragonaira, 482 CPček, uvidíme, kam ten Dragonite skočí, já si myslím, že to bude lehce po 2000 nejspíš, uvidíme. A podle toho, co nám potom na konci padne za moveset, tak i podle toho uvidíme, jestli do toho budu vrážet nějaký candy na power up nebo ne.
A Dragonair je teda tady, úplně poprvé po Kedexu, najzvedle Snorlaxe, Aerodactyla a samozřejmě tam jsou ještě legendárky neukázaný. Tak jo, Dragonair, 906 CPček a Evolve na Dragonite, jdeme na to. Úplně poprvé takhle evoluju a jsem z toho nadšený jak svině, protože na tohle jsem čekal opravdu dlouho. Tak pojď. Je tam dráček. Vidíme teda, jak dopadne. 2026 CP a Steelwing a Hyperbeam. No, to nevím, jestli je dobrý. A já myslím, že to je úplně nejhorší. To je úplně nejhorší moveset jak na attack, tak i na defense. Co se dá dělat, no? Co se dá dělat? Třeba vyjde nějaký další drak líp, nicméně 2026 CPček Dragonite a do tohohle nejspíš zatím žádný kandidát nebudu, nejspíš ani v budoucnu. Uvidíme, vymyslím to s těma dalšíma drakama, co tam mám, a když tak si v dalším videu powerupnem nějakýho draka na větší CPčka. Škoda, no, i když jako Hyperbeam třeba bude dobrý, aspoň do toho gymu to lisknu, ale škoda, nezadařilo se líp. Nicméně toto by teda byl Dragonite, kterýho jsem chtěl už druhou evolvnout. A pro dnešní video to teda bude všechno. Prošli jsme kousek Prahy, vytočili jsme Sunstone hlavně, takže brzy budeme evolvovat i všechny Pokémony přes evoluční itemy. A tímto Dragonairem a následně Dragonitem mi chybí poslední Pokémon z první generace a tím je Chansey, takže doufám, že v budoucnu někdy narazíme na ní. A pro dnešní video by to teda bylo všechno, já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, tak určitě tam ten like, budu strašně moc rád. A pokud se chcete dívat na další videa, tak tam klidně dole hoďte ten odběr, už je vás přes 6000, vůbec to nechápu, to přibylo hrozně rychle z těch 5000 a je to úplně úžasný, děkuju vám strašně moc a děkuju tobě, Milane, protože těmahle balíčkama si nám zařídil nejedno další video, kde budeme otvírat ty balíčky a nalepovat to do toho alba, takže asi tak. To by tady bylo všechno, dole v popisku máte určitě můj Facebook Jakub Destro Pokémon Go, kde přidávám další věci a je tam i Instagram, kde přidávám jak věci z LoLu, tak i z reálného života, takže pokud byste chtěli mě sledovat i tam, tak tam určitě zajděte, budu moc rád. A pro dnešní video by to teda bylo všechno, bylo to brutální, jsem nadšenej a doufám, že se vám to teda líbilo taky. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau!